Milovníci historie a především obdivovatelé panovnice Marie Terezie mohli ve čtvrtek 21. října navštívit v místní knihovně přednášku paní Dany Šimkové. Ta posluchače zavedla do 18. století a život císařovny představila poněkud neobvyklým způsobem. Budu vám povídat o tom, jaké to je být skutečnou Marie Terezie, protože já budu vystupovat v ich formě, jako já samotná císařovna. A pravděpodobně znáte spíš Marii Terezii třeba z dějepisu, že se narodila, zemřela, měla spoustu dětí a tak dál. Ale jaký to je být tou císařovnou a zajistit mír pro svou zemi a provdat a oženit svoje děti, rozhodně není jednoduché, takže přesně o tomhle já budu povídat. Součástí role byl i speciální kostým, ve kterém přednášející vystupovala a upoutala tak pozornost všech návštěvníků ještě snadněji. Výklad paní Šimkové byl velmi obsáhlý a detailní, a to i přesto, že historie je pouze jejím koníčkem. Já jsem kdysi dávno chtěla i studovat historii a dějiny umění. Nakonec toho sešlo, šla jsem studovat latinu a klasickou řečtinu. Ovšem historie mě hodně baví, přece jenom když se narodíte v Chrenovicích u Slavkova u Brna a tam byla bitva tří císařů a ve Slavkově bydlel Václav Antonín Kounic, kancléř Marie Terezie, tak s tou historií opravdu zabývat musíte, i kdybyste nechtěli. A historie mě hodně baví. Přednášející přiznala, že sama nemá ráda letopočty a povrchové informace, ale naopak se ráda věnuje souvislostem a tomu, jak se historické postavy v daný moment cítily. A Marii Terezii to ani zdaleka nekončí. Můžete vidět prakticky po celé republice, protože už nějakým 6. rokem podnikám jako lektorka a spisovatelka. Těch přednášek je celkem momentálně 13. Marie Terezie princezny jsou jenom část z nich. Hlavně přednáším o Titaniku, tím se zabývám 23 let a to je moje nejdůležitější přednáška, s tou jsem vlastně začala. Mám i přednášku o Napoleonovi, mám třeba přednášku o státních hymnách, o čem jsou, kdo je kdy skládal, jak se mění, přednášku o koledách, o Velikonocích, o založení republiky, ta tu myslím byla, a třeba i o Harry Potterovi. Takže a o opeře, to je moje velká láska. Celý život. Takže přednášek je spousta.